Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové, moc vás všechny zdravím. Budu ráda, když si vyměníme zkušenosti s různými funkcionalitami Learning Management systému Moodle. Jestli dovolíte, já jsem nejdříve si připravila svou prezentaci a pak budu ráda, když se třeba rozvine diskuse, protože pracuji jako didaktik online vzdělávání už 20 let. Vedla jsem online kurzy i v různých jiných systémech, ale Moodle se mi osvědčil ze všech nejvíc. Využívám ho tedy pro studenty různého typu studia. Abyste věděli, jak to vypadá v současné, v tomhletom semestru, tak pro studenty prezenční formy studia mám tyhle ty disciplíny. Ta první disciplína je didaktika českého jazyka pro střední školy. A já tuhle disciplínu kombinuju s videokonferencí. Mám tam jenom studentů 7 a každý týden místo semináře dělám pro ně webinář, ale nikoliv jako přednášku. Ale snažím se ty studenty nějak interaktivně zapojovat, takže vždycky třeba položím otázku, oni odpověď napíšou do četovacího okénka, nebo používám v aplikaci Smart Notebook aktivitu Zapojte se a oni odpovědi píšou na virtuální nástěnku a pak s tím pracujeme. Takže takovýto online kurz, který tam k té disciplíně je, není tutorovaný už a slouží jim jenom jako opora. Mají tam studijní texty, multimédia i interaktivní autotesty. Prezenčně jsme se s nimi setkali 3x. Pro studenty kombinovaného studia mám pro učitelství prvního stupně didaktiku českého jazyka, kde je 52 studentů. Jedenkrát jsme se viděli, ale už navazujeme na předchozí semestr, kde studovali také v online kurzu, takže to pro ně vlastně bylo pouze pokračování a už si s tím online studiem věděli dost rady. Pro studenty celoživotního vzdělávání mám předmět současný český jazyk 1, kde je 34 studentů a to je, tam jsme měli jedno setkání a jednu videokonferenci a ten kurz je podobně jako pro ty studenty kombinovaného studia tutorovaný. Převzala jsem výuku v téhleté době koronavirové za 2 kolegy, a to v prezenčním i v kombinovaném studiu současný český jazyk. A převzala jsem je proto, že jsem garantem toho předmětu a měla jsem hotový online kurz a kolegové vlastně v tom online vzdělávání dosud nepracovali. Takže mně přišlo líto, že by ten online kurz ležel ladem, když může být použit. Jak vidíte, je tam jeden problém. Ten problém spočívá v tom, že je to celkem 221 studentů, které je třeba vyzkoušet. Já zatím s vámi nemůžu sdílet ty zkušenosti s tím, jak to dopadne, ale mám něco vymyšleno a myslím, že by to mohlo dopadnout dobře. Teď na začátku každého toho kurzu pracuji s tím fórem, kterým vlastně ty studenty nějakým způsobem řídím a organizuji. Většinou je to jeden vstup na začátku každého týdne. A tam já jim píšu doporučený postup práce v týdnu od do. Tadyhle těch vstupů je více, protože tam v tom týdnu byla zrovna videokonference a řešili jsme nějaké problémy s tou videokonferencí. Ale ten postup je opravdu jenom doporučený, protože e-learning umožňuje práci kdykoliv a kdekoliv podle toho, jaké mají možnosti, tak mě je úplně jedno, kdy ty věci nastudují, ale snažila jsem se, aby věděli, že když si rozloží to učivo do jednotlivých týdnů, takže pro tu přípravu na zkoušku to bude docela dobré. Teď vám ukážu, jak jsem na začátku vlastně té krize využívala tady tu možnost sledovat, jak vlastně studenti do toho kurzu vůbec přistupují. Tadyhle v tom, když kliknete na účastníky toho kurzu, tak vám vyskočí jejich přístupy, kdy byly naposledy aktivní v tom kurzu. A tam já jsem na začátku té krize vychytala ty studenty, kteří nikdy v tom kurzu nebyli. Tady se můžete podívat, to je vlastně i aktuální stav
té disciplíně současný český jazyk 1, kde je 95 studentů, tak 12 jich tam nikdy nebylo. Já jsem teda, musím říct, ty studenty kontaktovala, protože jsem se obávala, že třeba o tom kurzu ani nemusí vědět. A skutečně jsem odchytila několik studentů, kteří nekontrolují e-maily students.cu.cz. A velmi se divili, že po dvou týdnech vlastně někde mají nějaký kurz, který běží. A skutečně se mi podařilo několik studentů tímhletím způsobem k tomu studiu dostat. Tadyhle na začátku toho každého kurzu mám výsledky učení, aby měli nějakou představu o tom, co by na konci měli zvládat v oblasti odborných znalostí a v oblasti odborných dovedností. Vycházím z toho, co máme napsané na portále ve Stagu. A když se podíváte, tak pod tím fórem novinky míváme tady v Ústavu celoživotního vzdělávání, pokud děláme kurzy, vždycky je diskuzní fórum pro studenty, protože v těch novinkách oni nemůžou reagovat na to, co píšeme. Tak je tam fórum otázky, náměty a tipy. A to je fórum, kde jednak by mělo sloužit k řešení třeba technických problémů. Takže tady vidíte, že mi studentka psala, že jí nejde otevřít audio nahrávka a ptala se, jestli ten problém má jenom ona. Měla ho, skutečně jenom ona, ale dá se to vyřešit. Já jsem tu audio nahrávku převedla do jiného formátu a pomohla jsem jí ten problém nějakým způsobem vyřešit. Ale to diskuzní fórum jsem taky myslela hlavně na to, aby se nebáli zeptat se na některé problémy, které v tom kurzu jsou, čemu nerozumějí a co potřebují dovysvětlit. K tomu, aby se studenti nebáli zeptat v takovémhle diskuzním fóru, je strašně důležité, aby nejdřív došlo k prezenčnímu setkání. Když se učitel a student předem nevidí, je obtížné tu diskuzní bariéru překonat. Přestože jsem studentům toho předmětu, který jsem převzala, současný český jazyk 1, dala možnost, aby se v tom fóru ptali a aby se nebáli zeptat, tak chodili mi třeba dotazy e-mailem a zjistila jsem, že oni mají problém zveřejnit nějaký dotaz proto, že mají obavy, aby nevypadaly hloupě, že se ptají na něco, co by třeba měli vědět. Ale tam skutečně je ten problém v tom, že je třeba se dopředu vidět. V okamžiku, kdy jsme společně měli videokonferenci a viděli mě, i když to bylo jenom virtuálně, tak tahle ta bariéra opadla a oni už tam ty dotazy se objevily. Ty studenti třetího ročníku kombinovaného studia, se kterými mám didaktiku a se kterými v tom zimním semestru mám prezenční semináře a v letním semestru taky, tak ty využívali toho fóra velmi výrazně. Ono taky záleží na disciplíně. V těch didaktických disciplínách určitě ta diskuzní fora jsou základní pro moje kurzy, protože východiskem tam bývají i třeba videozáznamy vyučovacích hodin. V té disciplíně současný český jazyk je těžiště trošičku jinde. A možná, že prosím vás, mě budete považovat za blázna, když vám řeknu, co si myslím, že je dobré, aby se nebáli diskutovat. Jak lze překonat tu bariéru? Možná to pro každého není, ale já mám velmi dobrou zkušenost s tím, že jim na začátku toho online kurzu se zeptám, jak chcete být v kurzu oslovováni a napíšu jim, budu ráda, když mě budete v kurzu oslovovat Jano a zachováme vykání. V odpovědi na tuto zprávu mi prosím napište, jakou podobu svého jména chcete být v kurzu oslovováni. Pokud nechcete být oslovováni jménem, napište mi, to a zachováme oslovování kolego, kolegyně. A tohleto, prostě mně se vždycky osvědčuje, že ta bariéra pro tu diskuzi opadne. A oni se přestanou mít ty zábrany a začnou se ptát.
Vůbec to nijak nenarušuje potom následné setkání u zkoušky nebo u státních závěrečných zkoušek a nenarušuje to proto, že tam je pořád to vykání a pořád je tam vlastně nějaký vztah vzájemného respektování, ale to oslovování jménem je opravdu dost důležité. Já se snažím pojímat ta témata pro diskusy tak, aby se učili nejenom z textů a z multimédií v tom kurzu, ale výměnou zkušeností, aby se učili taky od sebe, sami od sebe. Ale to je dobré právě pro studenta toho kombinovaného studia, zejména pro ty, kteří už jsou v praxi a už vědí, na co se mají ptát a už mají vlastně partnery, kteří jim mohou na základě svých zkušeností odpovídat. To je vlastně přidaná hodnota toho e-learningového kurzu oproti běžné výuce, že tady vlastně získávají ty některé důležité znalosti a dovednosti i od svých kolegů. Pokud ta diskuzní fóra nežijí, tak nemají smysl. My máme tu výhodu na pedagogické fakultě, že vesměs naši studenti nejsou až takoví introverti, i když se čas od času objeví. Ale i pro ty introverty je diskuzní fórum velmi důležitým komunikačním kanálem, protože oni dokážou třeba sformulovat nějaký názor a myšlenku, kterou by si sami netroufli v té výuce z očí do očí vyjádřit. A často se velmi podivujete tomu, jak takový student, který se třeba v tom semináři až tak moc nevyjadřuje, jak se dokáže perfektně vyjádřit právě tou písemnou formou. Tak tadyhle, co se mi osvědčilo v té koronavirové době. Já jsem tam jako v didaktickém kurzu pro učitele prvního stupně dala diskusní fórum osvědčená témata. A vložila jsem první diskuzní příspěvek, psala jsem, že mě zaujalo, jak si žáci jedné třetí třídy poradili se zadáním napsat dopis svému neoblíbenému jídlu. Pak se měli vžít do toho jídla a napsat za něj odpověď. Jde tam vlastně o rozvíjení tvořivosti tím, že se využívají různé úhly pohledu. V příloze jsem jim pak dala ukázky. Já prosím vás si dovolím trošku vás teďka dvěma ukázkami pobavit. V třetí třídě napsal jeden žák dopis tlačence. Odporná tlačenko, já tě nemám rád, protože jsi moc mastná a že je v tobě sulc. Kdybys nebyla tolik mastná a sulcovitá, měl bych tě docela rád. Luděk. Lučku, já musím být mastná a sulcovitá, protože jsem z prasete a prase je tlusté. Tlačenka. No a ještě prosím vás jeden, milá držkovko, moje nechutné jídlo, nechutnáš mě, měla by se zlepšit v tom, aby šly tvoje držky pokousat. Vždycky žvíkám tvoje držky jako žvíkačku. Zlepšíš se nebo ne? Žaneta. Milá Žaneto, v tom, abych se zlepšila a abych měla měkké držky, tak to si musíš říct tomu, kdo mě vaří, víš? Ať mé držky uvaří do měka, držkovka. Tak tohle byl jako vstupní příspěvek a mě na tom potěšilo a mě hodně potěšilo, že tadyhle ten dopis tomu neoblíbenému nebo oblíbenému jídlu zadali ti studenti v rámci komunikace se žáky jako úkol. A tady jenom zase pro zajímavost tam vložila jedna z těch studentek dopis. V Sokolově 33. Ahoj ty můj řízečku s bramborovou kašičkou. Mám vás rád, protože za prvé kaše, ty jsi dobrá, hlavně jsou tam ty brambory, ty mám rád. Pomáhám tě s maminkou udělat. Vždycky tě krásně vyšlehám, dostanu na tebe velkou chuť a pak tě s láskou sním. Za druhé, řízečku můj šťavnatý, tebe si hodně naklepu, ať si hodně měkký a s hořčicí a kyselou okurkou si hodně dobrý. Můj bráška Honzík tě má taky moc rád, tak se klidně o tebe i podělím. Když máš ale více kamarádů, tak jsem šťastný jako blecha. Těším se na další skledávání. Maty. Tak to jsem měla velkou radost, ale já ještě vám k tomu musím říct, že ty...
Jak udělat, nebo já bych chtěla říct, že tam v těch, jaké jsou vlastně výhody toho, těch diskuzních fór, protože jednak to umožňuje studentovi získat kontakt s těmi ostatními spolustudenty a tím vlastně se brání v tom online studiu takový ten pocit izolovanosti, který může být velmi velkou bariérou. Už jsem říkala o tom, že se učí i sami od sebe, takže tam dochází k tomu jako vrstevnickému učení. A student může pokládat otázky, které jsou důležité vzhledem k jeho individuálním potřebám. A taky se mohou vyjadřovat úvahy o sporných otázkách nebo jevech. A pomůže to taky tomu vedoucímu kurzu získat zpětnou vazbu o tom, jaké jsou potřeby studentů. Já teď vidím, že tady mám, že jste účastní dva psychologové, tak já se potom obrátím na Vaška a na Michala. Tam v tom našem diskusním fóru došlo opravdu k nějakému takovému střetu v tom dobrém slova smyslu, protože jsme se dostali do problému, zda psát oblíbenému nebo neoblíbenému jídlu. Jedna studentka napsala: Jano, zkusila jsem se teď ještě více zamyslet nad tím tématem a asi bych si ho pro první stupeň nevybrala. Proč přidávat negativismus? Proč ještě více psát o tom, že nějaké jídlo nemáme rádi? U nás ve škole se snažíme o jídle mluvit pěkně a když někomu něco nechutná, tak o tom před ostatními nemluvit. Takže i když humorné, asi bych ho nakonec nepoužila. Ale děkuji za podnět k zamyšlení. A já jsem studentce napsala takovouhle odpověď. Moc děkuji za váš názor. Myslím, že je důležité, aby si každý učitel zvolil téma, s kterým nemá žádný problém. Vaše argumenty respektuji, jen si myslím, že tématem dopis neoblíbenému jídlu se neodporuje nebo nepodporuje negativismus. Tenhle princip, to je napsat dopis něčemu, co je nám třeba nepříjemné, se dokonce používá v psychoterapii, když terapeut chce, aby se pacient vyrovnal s něčím, co je mu nepříjemné, co ho sužuje, co ho trápí. V těch dětských dopisech se děti se svým oblíbeným jídlem konfrontují s takovým nadhledem, že je až závidění hodný. Píší nadlehčeně, vtipně, je vidět, že je téma zaujalo. Osobně se přikláním k tomu, abychom se záměrně nevyhýbali tomu, co je negativní. Vždyť život je takových situací plný. Spíš jde o to naučit děti se s takovými situacemi vypořádat. Důležitá je ale možnost volby. Někdo zadá dopis neoblíbenému jídlu, jiný zas jídlu oblíbenému. Je dobré, když se s tématem vnitřně stotožníme. Takže jenom tohle je příklad toho, že ta diskuzní fóra slouží často k tomu i dívat se na věci různými úhly pohledu. Já jsem vám říkala, že v téhle disciplíně mám 52 studentů. A jak teda zařídit to, aby ta diskuze byla v takovém fóru přehledná, aby se nestála nepřehlednou. Jestliže necháte diskutovat na jedno téma 52 studentů na jednou, tak to začne být naprosto chaotické, nepřehledné, nestrukturované. Ale ono to jde, když vytvoříme 4 skupinová fóra po 13 studentech a třeba k tomu diskuznímu tématu navrhneme 4 podtémata. Takže já vlastně mívám často východiskem pro tu diskuzi videozáznamy vyučovací hodiny a uvnitř každé skupiny jsou pak zadána témata k analýze. Jedno je, jak vyučující dokáže didakticky transformovat obsah, druhé organizace hodiny, vyučovací metody a organizační formy, třetí vyučující jeho nebo její verbální a neverbální komunikace a čtvrté žáci jejich činnost v hodině a hodnocení jejich aktivity. No a řeknu těm, a každá ta skupina má to, vidí jenom svoje skupinové diskuzní fórum. Nevidí ty ostatní. A já jim řeknu, aby u každého toho tématu byly 3 až 4 příspěvky, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele a nakonec ty příspěvky jsou u každého z těch podtémat. Když ta diskuse končí, tak provádím shrnutím a ruším oddělené skupiny. To znamená, že teď studenti mohou vidět i diskuzi těch spolužáků, kteří byli v jiné skupině. Takže tohle myslím, že je docela věc, která se mi osvědčila.
Kromě diskusních fór, jo, ještě se vrátím, prosím vás, to bylo jenom taková formální záležitost, jak to udělat, aby byla ta diskuse přehledná. Ale samozřejmě, že ta skupinová fóra mohou sloužit k týmové práci. Mně se osvědčila taková jedna týmová práce, která byla k tématu reprodukce textu. Já jsem zadala studentům takovýto úkol. Vytvořte skupiny po 4 až 5 účastnících, rozdělte si role. Nejprve je třeba zvolit vhodný výchozí text. Jako vzor vám může sloužit pohádka Hanse Christiana Andersena Princezna na hrášku. Vytvořte přípravu, jak žáky seznámíte s textovou předlohou. Vezměte v úvahu, že je třeba víc vstříc jak žákům vizuálním, tak auditivním. Promyslete, jak žáky seznámíte s významy neznámých slov. Rozdělte text na jednotlivé části, nechte je nejprve reprodukovat po částech. Nakonec pořiďte zvukovou nahrávku a můžete vybrat i 3 žáky, kteří se výkonnostně liší. Je to pak vhodné východisko pro srovnání. A na závěr proveďte analýzu zvukových nahrávek. A dala jsem jim tam kritéria, na základě kterých vlastně se ta analýza provádí. Víte, k čemu je to dobré? Nemusíte hodnotit 52 individuálních prací, když je to nějaká seminárka. Hodnotíte 13, protože pokud máme skupiny po 4, tak je to 13 výsledných prací. A protože používají výhradně skupinové fórum, tak vidíte perfektně, jakým způsobem se jednotlivci podílejí na týmové práci, protože každý si tam musí se tam rozdělit ty role a musí vědět, kdo co bude jak dělat. A já do toho vidím jako vyučující. Takže letos jsem tohle nezadávala z pochopitelných důvodů, že k tomu studenti neměli podmínky, ale jinak takovéhle skupinové práce v online kurzu být mohou a jsou docela dobré. Tak přejdeme teď k anketě. To je taky dobrá funkcionalita a chci na ní upozornit, protože se nevyužívá tak často, jak by třeba mohla být využita. Já jsem vlastně letos využila tu anketu k tomu, že jsem se zeptala studentů na něco, co vzbudilo rozruch na sociální síti ve skupině Učitelé plus. Bylo tam to, že jedna z matek a současně učitelka nesouhlasila s tím, že její dítě dostalo v 5. ročníku zadáno toto téma. Každý člověk je jiný a přesto se lidé stejného znamení v některých vlastnostech mohou podobat jako vejce vejci. Za prvé, zjisti, v kterém se narodil znamení, napiš jeho charakteristiku a nakresli jeho obrázek. A za druhé, napiš, zda pro tebe platí charakteristika tvého znamení, v čem je přesná a v čem se liší. Je to ale úkol z učebnice. Jo? A vzbudil normálně bouři ve sklenici vody, tak mě zajímalo, jak se k tomu studenti postaví a tady vidíte výsledky, že se toho tématu by se nebáli nějakým způsobem. Tak teď ještě já jsem během téhleté doby, kdy byla ta krize, tak jsem dělala trošičku aktualizace těch kurzů, v kterých jsem učila. Vždycky ten týden předtím, než jsem zadala studium nové kapitoly, jsem si tu kapitolu nějak aktualizovala. Vidíte tady, ta zadiska didaktiky e-learningu je vhodné přenášet přicházet od pasivního studia těch studijních materiálů ke studijním činnostem. To znamená, ty studijní materiály tam samozřejmě jsou, ale neměly by být jedinými těmi studijními materiály toho kurzu. Jinak můžete takové materiály mít uložené na kurzveru, ale rozdíl mezi kurzverem jako prostředkem, které je úložištěm těch studijních materiálů a mezi tím Learning Management systémem Moodle spočívá v tom, že tady máme právě možnosti dávat různé ty studijní činnosti, ať už jsou to autotesty, diskusní fóra,
ankety, žáci nebo studenti mohou vytvářet slovníky, mohou využívat wiki na nějakém společném úkolu. No a ty úkoly, to většinou mi tam zadávají studenti seminární práce do toho Moodlu a mám je pěkně pohromadě a zároveň jim píšu každému tedy slovní hodnocení potom, které se u té seminární práce objeví. Tady, jak jsem prováděla tu aktualizaci, tak jsem prostě měla ten jeden kurz nedobře strukturovaný. Já bych záměrně tady chtěla tohle škrtnout. To není úplně dobře. Já jsem tam měla takhle materiály ve Wordu a když tam byla cvičení, tak tam vždycky ve Wordu bylo zadané cvičení a ve Wordu bylo řešení, takže je to prostě komplikovaná situace. Takže tentokrát jsem to opravila tak, jak si myslím, že to je vhodněji. Mám tam teď knihu, která strukturuje ty materiály do těch jednotlivých dílčích textů a zadala jsem k tomu interaktivní cvičení, které jsou vlastně těmi self-testy nebo autotesty, chcete-li. Takže provedla jsem takovouto aktualizaci. To, co mám strašně moc ráda, je ta možnost, že na rozdíl od textů, které jsou ve skriptech, tady můžete učinit ty texty v Moodlu interaktivní. Takže je to rozklikávací možnost, někam schováte skrytý text a student, když ten text dobře čte a na konci toho nějakého celku má kontrolní otázku, může si rozkliknout hned tu odpověď. Takže tady bylo, která skupina je vhodnější pro pochopení mluvnické kategorie rodu. A teď je tady tatínek, maminka, dítě, stůl, židle, křeslo. Odpověď najdete zde. Pokud si myslíte, že to je první, tak je to špatně, je to ta druhá skupina. Stůl, židle, křeslo, kdybyste chtěli vědět proč. Tak jedině tak u těch názvů věcí se tam nepromítá do ta kategorie přirozeného rodu, takže jedině tak můžou potom pochopit, že podstatné jméno děvče je v rodě středním a nikoli v ženském, protože tam nepromítá se tam do těch názvů věcí ten přirozený rod jako do těch názvů osob. Multimediální prvky, které v tom kurzu mám, považuji taky za velmi důležité. Jednak jsou tam videozáznamy vyučovacích hodin, které jsou východiskem pro ty diskuze. Dělám to tak, že mám vždycky v tom kurzu odkaz do YouTube a na tom YouTube jsou ty videozáznamy takové, kde nejsou veřejně přístupné. Jsou přístupné pouze tomu, kdo má odkaz, takže tam dávám odkaz. A mám tam animace, které vysvětlují některé jazykové jevy a mám je také ve formě teď video ukázky. Měla jsem je ve flashi, ale protože přestal se flash podporovat, tak jsem je převedla na video ukázky. A pořídila jsem letos, aby u dvou témat v jednom kurzu, kde jsem si říkala, že to vyjádření pouze texty nebude pro studenty dostatečné, tak jsem pořídila video přednášky. Fakt jenom dvě. Máte zároveň, je tam problém v tom u těch video přednášek, že nesmí být moc dlouhé. Když jsou video ukázky, tak těžko ten student tu pozornost udrží. Pravda je, že máme tam ty vyučovací hodiny a tam potřebuje vidět tu vyučovací hodinu někdy celou a někdy dávám jenom části, na které se zaměříme, aby to nebylo tak dlouhé. Ale tadyhle ty dvě videopřednášky jsem dala a každá měla tak půl hodiny maximálně. Jinak se doporučuje, pokud jsou videoukázky, aby to mělo maximálně 5-8 minut, ale ty delší, kdyby to všechno bylo založené na videopřednáškách, tak to ti studenti fakt nezvládnou. Pak tady velmi se mi osvědčují autotesty. Já ty testy v Moodlu jsem zatím nepoužívala na testování studentů, ale vždycky je používám na to, aby se něco naučili. Takže jsou to vlastně zdroje učení.
No a k tomu, aby to dobře fungovalo jako zdroj učení, tak je dobré vhodné nastavení těch testů. Takže já jsem tam dala nastavení, jak se úlohy chovají, okamžitý výsledek. To znamená, že za každou odpovědí, kterou ten student udělá, se mu objeví zpětná vazba. No a zamíchat v rámci úloh, aby když si ten test otevřou znovu, tak aby to neměli ve stejném pořadí, ale ty úlohy, aby byly v pořadí jiném. No a to, co je fakt výborné, je, když chcete, aby ten autotest nebyl jenom pro vás zpětnou vazbu, jestli něco umí nebo ne, ale aby to bylo pro ty studenty, jestli se něco naučili nebo ne, tak dobré je do těch autotestů ty úkoly zadávat tak, že tam dáte i zpětnou vazbu, která se objeví v případě, že student odpoví chybně. Takže do toho zadávání těch jednotlivých testových položek to takhle můžete dát. Tadyhle bylo kategorie čísla podtrženého substantiva ve větě. Vzal si jedny nůžky a začal stříhat. A měli vybrat, jestli to je plurál číslo množné nebo singulár číslo jednotné. Když odpoví, že to je chybně, že to je jednotné číslo a k tomu vede to ta číslovka jedny, ale ona ta číslovka už je taky v množném čísle, tak tam má jako zpětnou vazbu, jak na to přijde, že to je číslo možné. Přijde na to shodou. Nůžky jsou, shoda se slovesným tvarem v plurálu ukazuje, že substantivum vyjadřuje plurál, jde o podstatné jméno pomnožné. No a tadyhle u té druhé, tam mají nějaké zadané mluvnické kategorie sloves a mají vytvořit od toho infinitivu správný tvar, tak tam mají ještě v té zpětné vazbě, že podle tohoto zadání mohou být správné ještě další dva tvary. Takže já ty autotesty používám jako zdroj učení, nikoliv jako zdroj zatím testování žáků, studentů. V tomhletom období, jak jsem dělala tu aktualizaci těch materiálů, tak jsem začala používat víc typů testových položek, než jenom výběr jedné správné z několika, nebo testy ano, ne. Hodně jsem tam měla i přiřazovací úkoly, ale teď jsem se prvně pustila do těch takzvaných close otázek, které se zadávají určitým HTML příkazem, ale v podstatě, když už máte to jednou najete, tak už vždycky jenom kopírujete a píšete jenom čísla pozic. Není to tak složité, jak by se to mohlo na první pohled zdát. Tak a ještě, co se mi osvědčilo, tak to jsou podrobné sestavy o činnosti studenta. On v tom Learning Management systému Moodle je učitel do jisté míry Big Brother, protože vidí přesně do toho, nebo může vidět do toho, jak se student učí. Takže nevidíte sice, jestli opravdu, když si otevřel nějaký materiál, tak jestli opravdu mu to sloužilo k tomu, že tam studoval, ale vidíte jenom, že ho otevřel. Nicméně, tady většinou otevřou ty jednotlivé studijní materiály, když se učí ke zkouškám, tak průměrně tam je 2, 3, 4 otevření, někdo má jedno otevření, stačí mu to. A tadyhle, prosím vás, 16 zobrazení, 10 zobrazení u jedné studentky, to je proto, že vlastně tohle bylo téma, které je k seminární práci, takže oni, když potřebovali vytvořit seminární práci, tak ty jednotlivé studijní materiály si otevřeli opakovaně a víckrát. Ale tady, když si toho studenta rozkliknete, tak vidíte přesně jeho aktivitu v tom kurzu. Takže vy vidíte téma 3, první je 16 zobrazení, druhé 10 zobrazení, třetí 3 zobrazení a ve fóru k tomu dala tenhle ten diskuzní příspěvek. Jako, tam je to pěkný v tom, že ona diskutuje k videonahrávce vyučovací hodiny a píše s velikým překvapením a následovně úsměvem od ucha k uchu jsem sledovala nahrávku. Tato paní učitelka mě učila až do 16 let, tak to bylo takový moc pěkný pro mě. A
Takže tadyhle to nahlédnutí do toho, jakým způsobem se student učí, to považuji za velmi, velmi dobré. A samozřejmě jako vyvozovat z toho něco úplně nelze, ale pokud by třeba to studium toho kurzu byla podmínka k udělení zápočtu, musíte prostudovat ty materiály, tak musíte být aktivní v tom kurzu, musíte tam nějak diskutovat. Já diskuzní příspěvky nedávám jako povinné, protože ona potom se ztrácí ta spontaneita. Ale přesto tam ti studenti diskutují a diskutují, protože zjistí, že k něčemu je jim to dobré, že vlastně mají možnost si sdílet ty svoje zkušenosti. Je to kombinované studium, opět zdůrazňuji, tohle funguje u kombinovaného studia. No a potom, co se mi osvědčilo, jsou podrobné sestavy o výsledcích testů. Když tam zadáte ty testy, tak tadyhle je to vlastně nějaký graf, který ukazuje celkový počet studentů, kteří získali známku z jistého intervalu. Takže vy se můžete podívat, jak ty jednotlivé testy dopadly. Zároveň se můžete i podívat na to, jestli je máte dobře sestaveny, protože když mají všechny jednu otázku všichni dobře, tak je otázka, jestli taková otázka by potom patřila do nějakého třeba zkouškového testu, a když všichni chybují, tak je někde zase problém. Takže ta analýza těchto podrobných sestav o výsledcích je velmi dobrá. A navíc i tam máte fakt ty informace o každém studentovi, jak řešil každou otázku, každého testu. Takže zase můžete třeba zjistit, kde je nějaký problém, eventuálně přistoupit pak k němu nějak individuálně a zeptat se, jestli nepotřebuje konzultaci v určité oblasti. Tak tohle si myslím, že je na tom Moodle fakt dobré. Tak a já bych vás teď poprosila, než začneme tu diskusi, tak co se mi osvědčilo je, jak já zapojuju ty studenty do těch videokonferencí, že bych se pokusila zapojit i vás. Máte někde po ruce mobilní telefon, anebo můžete to i v novém okně na tom počítači. Já bych vás poprosila, jestli byste byli tak moc hodní a mohli se dostat na stránky v prohlížeči internetovém, na stránky hellosmart.com. Když to napíšete do toho vyhledávacího okna, do toho vyhledávače, ať už na mobilu, anebo na tom svém počítači do nového okna, tak se vám tam objeví stránky Smart Technologies a bude to po vás chtít nějakou identifikační číslo. A to identifikační číslo je 401 748, a přihlaste se jako host, as a guest, a pak to po vás bude chtít, abyste napsali nějaké svoje jméno. Tady já většinou říkám, napište nějaký nick, ale tady nepište, protože když budete psát nějaký názor, tak já budu potom vědět, že třeba byste se k tomu názoru mohli nějak vyjádřit, takže bych vám mohla dát potom na základě toho slovo. Tak vidím, že zatím jsou přihlášeni naši chlapci Bára, Dana. Ještě počkáme. A mám tam pro vás, pro tu virtuální nástěnku, dvě kategorie. Do té jedné byste mohli napsat, co se mi osvědčilo, pokud pracujete s tím Moodlem, anebo třeba s online výukou obecně. A do toho druhého můžete napsat, co se vám neosvědčilo.
A pak se na tyhle ty věci můžeme společně podívat. Každý tam napište třeba od každého jenom jeden názor, ale máte možnost jich napsat, nastavila jsem 6 pro každého. Takže když budete chtít napsat více věcí, co se vám osvědčilo, vždycky to potom odkliknete, když to napíšete tím submit. Tak, děkuji za první příspěvky, ještě počkáme na ty další, třeba i na to, co se mi neosvědčilo. Jestli nechcete do toho, co se mi neosvědčilo, tak nemusíte, jestli jste se vším spokojeni, tak mi bude stačit, co se vám osvědčilo. Možná, že se dostávám do stejného problému jako s tím jídlem. Proč bychom se měli zabývat tím, co je negativní, když se můžeme zabývat tím, co je pozitivní? No tak já už bych možná tadyhle k tomu něco, vidíte tadyhle, Petra píše, že se naučila intuitivně a uvidí, jak to bude fungovat ve vztahu ke studentům. Ten problém toho Moodlu je, že právě uživatelé říkají, že není moc intuitivní a že to, aby, že to chce dopředu třeba na nějaké školení, které člověk absolvuje, protože není to až tak úplně jednoduchá záležitost. Petro, chcete k tomu něco říci? Mám teda něco? Já teďka, ale... No. Děkuji za slovo. Já jsem se to v podstatě intuitivně naučila přes návod na Google. Takže tak stejně jako ten Classroom, tak jsem si zadala prostě návod a podle toho jsem pracovala. No a když poroznáte teda ten Moodle a Google Classroom, řekněte, co si myslíte zásadní odlišnosti nebo co vám jako uživateli na těch dvou systémech vyhovuje, nevyhovuje? No, já jsem u toho Moodlu jakoby trošku bojovala s tím, jestli ty texty tam rozepisovat do těch jednotlivých kapitol, když v podstatě mám pro přednášky vytvořené PowerPointové prezentace. Takže jsem nevěděla, jestli tu PowerPointovou prezentaci mám zase zpátky přetransformovat do Wordu a vložit to jako kapitoly, anebo ji tam mám prostě píchnout jako tu prezentaci, co pro toho studenta bude jednodušší. Takže jsem to pak udělala formou jako nakombinovanou. A myslím si, že ten student si snadněji stáhne ten PowerPoint, než že by si znova kopíroval text, který je v tom Moodlu, v té knize. Ale to asi bylo zatím jediný, protože říkám, nemám zatím zpětnou vazbu od studentů. Ona je tam ten problém asi podle mého názoru potom v té PowerPointové prezentaci, že může ta heslovitost třeba někdy jako zabránit mu takovému tomu hlubšímu pochopení. Já bych byla spíš třeba pro ty knihy, jo, že se mi zdá, že u toho PowerPointu ta heslovitost je problematická.
No, já vzhledem k zaměření, že jsme tělocvikáři a se snažíme jako v těch studentech i probouzet to, aby používali grafické nákresy, aby používali heslovitou jako mluvu i pro ty žáky, názvosloví, tak zase pro nás to není takový problém, jako třeba pro humanitní obory. No, takže tímhletím bych řekla, že jsme jako specifický. Děkuju. Jestli bych mohla dát Báře slovo hlasování o možnostech úkolů a testů. To hlasování, to jsou vlastně to dotazování, ankety. Báro, mohla bys prosím říci, jak to používáš? Tak ahoj a dobrý den všem. Já hlavně teda používám Google Classroom a tady na ten seminář jsem se přihlásila kvůli tomu, abych i mohla porovnat, co vlastně si nazdílíme za zkušenosti a tak, ale teda podobné funkcionality většinou jsou v obou těch možnostech. A mně se osvědčilo, studenti vlastně mi pak psali i mimo Google Classroom chválu na to, že si mohli vybrat, jaký způsob testu. Já jsem třeba dala hlasování o testovacích otázkách do testu a zjišťovala jsem preference, jestli radši se rozepíšou nebo radši vybírají z možností a pak jsem koncipovala test vlastně na základě toho, co komu vyhovuje a i jsem dávala volby možností úkolů, aby to nebylo, abych tam prostě vnesla nějakou variabilitu, aby to dělali s tím, že chtějí ten úkol dělat, aby vlastně v tom viděli smysl. Obecně prostě jakoby výdělá rozhodování studentům. Tady ještě vidím to vzájemné komentování prací mezi studenty ve skupinách, ve dvojcích, to taky dobré. Ano, to trošku jako souvisí s tím, co jsi zmiňovala, že vlastně si ušetří člověk práci, protože já jsem si pak přečetla to, co oni okomentovali a vidím i, jak o tom přemýšlí, nejenom to, co vyplodí k tomu danému úkolu, ale zároveň, jak přemýšlí z hlediska pedagoga, když mají někomu druhému poskytnout zpětnou vazbu. Mm-hmm. No a tady píšeš, někteří studenti odevzdávají úkoly vždy pozdě, no za to ale Moodle nemůže. No, já bych patří tam, ale mám s tím trošku jako problém bojuji s tím, že zda je upozorňovat, nebo prostě jako někdo má k tomu stejnou zkušenost a nějaký tip, jak řešit tady ty, kteří oni pracují, nakonec to odevzdají, ale vždycky je to pozdě s tisíce omluvama a řečeno nevím, jako, jak to trošku postačit. Jo, tak to není záležitost technická, to je záležitost vlastně těch studentů. Děkuju. Tadyhle kolega píše, a to je pravda, že přes deklarovanou vysokou míru variability systému ten Moodle není ideálně uspůsoben pro technickou výchovu. Tak jestli tady kolega ještě je, tak budu ráda, když tomu se vyjádříte. Ono vlastně tam je asi problém se vzorci, s čísly, s různými zápisy číselných údajů. Ono se to tam vkládá třeba obrázky, ale už je to problematické. Tak jestli nám řeknete svou zkušenost s tím. Jo, a neslyšíme asi. Jestli byste si ten... Dobrý. Už je to. Já jsem musel souběžně dělat něco jiného. Takže chci říct si, ano, já se o tu problematiku zajímám. Mohl bych kvitovat ty postřehy, které měly kolegyně teda k tomu Google Classroom. Sice, že tam ta podobnost určitá je, ale přesto bych řekl, že ta filozofie není úplně stejná. Nicméně pro technické úkoly obvykle používáme jiné záležitosti. Buď jsou to vyloženě softwary, které si píšeme na míru, historické, a nebo momentálně, jako bych řekl, takovým novým hitem je MATLAB Grader. Pokud jste to neslyšeli, tak já zkusím, jo, tam má slovo Vývodová, asi to já to zkusím sdílet. Tak já končím sdílení, jo, tady. To je v podstatě jenom odkaz, takže když se vlezete na ty stránky firmy MathWorks, asi vám to něco říká, že to je teda bych řekl software house, který vytváří systém MATLAB, tak oni mají prostě nadstavbu tohoto matematického softwaru, který je určen podobně jako Moodle pro interaktivní výuku a v podstatě oni právě naopak, možná právě naopak příliš se soustředují na tu otázku těch technických nebo matematických problémů. Takže nerad bych říkal, že toto je ten svatý grál, protože jednoduše tady je to naopak zase přesně příliš technické,
ale je to určitý doplněk a když se ty systémy, ať už Google Classroom anebo LMS Moodle spojí tady s tím Graderem, tak to dává určité možnosti. A myslím, že také vynikající věc jsou, ať už je to v MATLABu, jeho live skripty a nebo problematika Jupyter notebooku, ale to bych trochu odbíhal někam k jiným interaktivním technickým řešením. Takže asi to je můj komentář k tomu, jak teda to vnímám já, s tím, že není teda ta technická orientace toho Moodle taková. Správně jste jako říkala vzorce, ale nejde o to. Jde o to, že oni musí jednoduše najít nějaké řešení problému a jako pro nás je to velice těžké. Tedy. Děkuji moc. Pracné. Děkuji. Není zač. Děkuji. Já bych ještě poprosila, jestli mohou psychologi, Vaška Holečka, Vašku, jestli nám něco řekneš k psychologii těch diskusních fór. A já nechci zdržovat, my máte důležitější téma, ona tam už to někdo na to odpověděl, že terapeuti taky používají ty negativní. Já jsem dokonce zažil, psychologa jsem učil například, moje vnučka nenáviděla rajčata, ale protože přišla k mě do třídy dívka, kterou obdivuje a která miluje rajčata, a takže taky začala milovat. Jo. Předtím nenáviděla rákvu, protože jeho maminka nemá ráda. Jo. Já si myslím, že to je dobrý, že se může pak změnit ten názor vůči tomu negativnímu. Jo, mělo by převládat, ale pozitivní. Já učím pozitivní psychologii, takže zásada, aby převládali ty pozitivní, ale určitě bych neoblíbené jídlo nevyškrtával. To je můj názor. Děkuju moc. Dobře jste to tam ušlo. Tak jestli Michal nám ještě něco řekne. Pardon. Michal, neslyšíme, jestli si pustíte ten mikrofon. Tak. Jo, tak mikrofon jsem zapnul. Tak já jsem si... Jsme se zasekli. Slyšíme se? Teď jsme se ztratili úplně. Ano. Ano, ano. Teď. Slyšíme se? Můžu mluvit? Nebo... Můžete. Já to zkusím. Tak já jsem si ta témata obrovsky užíval, protože kromě toho, že mám vystudovanou psychologii a pedagogiku, tak zároveň jsem nutričním terapeutem a učím výživu. A je pravda, že přímo ten postup, téma neoblíbené jídlo a ten pohled druhý, tak to se doopravdy v terapii používá, protože je mnoho jídel, které jsou nutričně hodnotné. A právě tímhletím způsobem člověk získává ten pozitivní pocit tomu jídlu. Pochopí, že to jídlo není tak špatné, ale že je zkrátka přínosné, dobré, prospěšné a podobně. A takhle to pracuje s pacientama v nemocnicích. To znamená, že někdo má dietu bez soli nebo dietu bez tuku, tak právě se s ním takto pracuje, aby byl schopen to jídlo konzumovat, aby neříkal, že to jídlo je špatné, a naopak, že na tom jde něco pozitivního a dobrého. Tak děkuju moc za názor. Děkuju. A nevím, jestli mi bylo slyšet. Bylo, já jsem slyšela. Ještě jestli by se do diskuse zapojila paní kolegyně Dana Bárková. Máte nějaký námět nebo zkušenost s tou prací v Moodlu? No, přímo v Moodlu mám zkušenost pouze jako student. Já jsem podobně jako tady paní kolegyně, jsem se zapsala na tento webinář spíš proto, abych viděla, co všechno třeba ten systém umí z hlediska učitele a v čem bych ho případně někdy mohla použít. Já vlastně pro ty předměty, které učím, ty jsou všechny pro prezenční studium a mám už tam řadu materiálů vlastně v Courseware, takže tradičně používáme Courseware a s tím jsme pokračovali i v téhle době. Tak se mi nechtělo to celé zase předělávat do nějakého úplně jiného systému a pouze jsem to doplnila o videokonference, ale tam zase, když se použije ten nástroj samotný, tak třeba tam byl problém v tom, že ono to samo nehlídá docházku, takže právě jediné, co mi napadlo, bylo, že když se ti studenti přihlásili, tak jsem jim řekla, aby každý něco napsal do chatu, ať už třeba dobrý den, svoje jméno nebo něco podobného.
a pak jsem si to přetáhla do Wordového souboru a tím jsem si vlastně mohla udělat tu prezenci. A myslím, že to trošičku fungovalo i jako takový icebreaker, jo? Že někteří tam třeba se snažili o nějaké vtipnější poznámky, nebo jo, trošičku nás to přiblížilo, přestože já jsem je většinou neviděla, ale... A i bych řekla, že mnozí potom ten chat využívali k tomu, aby se třeba zeptali na otázky, na které by se možná ve třídě ani nezeptali, ale přece jenom nějak tam ta komunikace fungovala, přestože jinak je to takový podivný, že člověk prostě sedí naproti obrazovce, proti vám třeba, jednou jsem tam měla až 130 lidí a vy nikoho z nich nevidíte pomalu, ale je to takový zvláštní. No, děkuju moc. On třeba ten Coursera, tak tam má vlastně ty diskuzní fora taky, ale ještě se mi nepodařilo přesvědčit studenty, aby si do nich zapojili. Takže taky jsem ráda, že jsem se tady dozvěděla některé nápady, které by bylo možné použít. Děkuju. Tak já ještě jenom poslední asi, když teda tady byla řeč o těch velkých počtech studentů a o těch videokonferencích, tak mně se osvědčilo, když tam mám ten předmět, kde je 95 studentů, že jsem to vlastně streamovala přes YouTube. Tam potom není žádný problém s tím, že by nám padaly to připojení a tak dále.